v průběhu chemoterapie máte méně energie, nemáte tolik síly. Tak to možná vypadalo, že se stahuju a nemám o kamarády zájem. Hrozně byste chtěla někam jít, ale prostě to třeba nejde, to tělo už vám to jako nedovolí. Pacientky se během léčby velmi často cítí osamělé. Stává se, že třeba přátelé, kteří je normálně kontaktovali, je přestávají kontaktovat. That's why MamaHelp, a non-profit that connects breast cancer survivors with new patients, developed Mama Beer. The first beer for women with breast cancer. In the Czech Republic, a country with the highest beer consumption in the world, beer is at the center of every social activity. Problém je, že jedním z vedlejších účinků při chemoterapii je posun chuti a normálně pivo nám vůbec nechutná a ještě v něm alkohol. Sladkost Mama Beeru je speciálně upravena tak, aby vyhovovala pacientkám podstupujícím chemoterapii. Mama Beer si zachovává všechny nutriční hodnoty, obsahuje vitamin B a draslík a zároveň je nealkoholické. The first batch distributed through oncologists was gone in a week. So we made more. It became the first beer ever sold in pharmacies. Health food stores started selling it. And from July, Mama Beer will be available in Tesco. The next step was to create a version that could be sold on tap, to spread the word about Mama Beer even further. Because talking about life with breast cancer and making patients feel as part of society is also part of their treatment. Výborný.